Už zítra můžete vydělávat více než 10 0 karu denně, bez znalostí a zkušeností. Zní to příliš odvážně, není to fantazie, ale skutečná příležitost, která je dostupná jen omezenému počtu lidí. Dnes jste se náhodou ocitli mezi těmi, kdo získali přístup k systému, který už změnil život desítkám účastníků. Jsem podnikatel a investor s mnohaletými zkušenostmi. Během let se mi podařilo vytvořit technologii, která pomocí umělé inteligence analyzuje trh a odhaluje ziskové trendy rychleji než jakýkoliv člověk. Tento software funguje zcela automaticky. Od vás se nevyžaduje nic jiného, než sledovat výsledky. Nejde tu o drobné částky. 10-12 tisíc korun denně znamená přes 300 000 měsíčně. Jednoduchá aritmetika, bez přehánění. A co je nejdůležitější, nepotřebujete žádné speciální znalosti. Ale je tu podmínka, tato stránka je jednorázová. Jakmile ji zavřete, odkaz přestane fungovat a šance začít bude ztracena. Systém jsme už vyzkoušeli na menší skupině lidí. Většina z nich vydělala přes 150 000 K během prvních dnů. Dokonce i minimální výsledek, 70-80 tisíc, plně splnil očekávání. Proč tedy zpřístupňujeme systém veřejnosti? Odpověď je jednoduchá. Chceme ukázat sílu technologie v praxi, aby z ní mohli těžit i běžní uživatelé, nejen úzký okruh vyvolených. Pokud jste připraveni na změny, začněte právě teď. Stačí vyplnit krátký formulář. Poté se vám ozve osobní manažer, který vysvětlí detaily a připojí vás k platformě. Rozhodnutí musíte udělat tady a teď. Váš zítřejší příjem závisí na tom, co uděláte dnes.